Čusáze, naše videjka a dneska tady další videjko, dneska se společně podíváme na hru Islanders. Určitě jste tohletu hru už určitě viděli na někde na internetu, na YouTube, všude možně, docela dost lidí to něco točilo. Já jsem nedávno dostal klíč k této hře, trošku jsem si to zkoušel, vidíte, mám nějaký high score 1129 bodů. V podstatě tato hra je o tom, že máte vždycky takovýhle malinkatý ostrůvek a na tom ostrůvku si stavíte různý budovy. V podstatě vaším cílem je na tom ostrově dosáhnout nějakého určitého skóre a to tím stavěním těch budov vlastně vy ho získáváte do skóre. A občas se stane, že prostě ty budovy tam nepasujou na ten ostrov a nedokážete tam prostě udělat to dostatečný skóre. A v tom případě vy tam končíte a budete začínat zase úplně od začátku. Uvidíte, je to celkem jednoduchý princip a docela zajímavá hra, je to docela i levná hra, takže pokud chcete, můžete si ji určitě koupit. Dneska se na to určitě podíváme. A jo, jdeme se o toho vrhnout. Pokud se vám bude velikou líbit, nezapomeňte hodit like a když jdeme 300 likeů, bude to vážně paráda. Jdeme se o toho vrhnout. Dáme si tady new game. Nám se teďko vygeneruje úplně totálně random ostrov. V podstatě, když mi dosáhneme toho určitého skóre, to jsem vám ani neřekl, když mi dosáhneme toho určitého skóre, právě tady vidíte, že mám dosáhnout 20 skóre, tak my v podstatě potom získáme nový ostrov, který by měl být úplně zase jiný, nebo je třeba větší, menší, prostě podle toho, jaký se nám vygeneruje. No a na něm stavíme v podstatě jedno a to samý, ale už je to prostě zase složitější, takže jo. Jdeme se o toho vrhnout, hned vám ukážu. Na začátek si musíte vybrat, jestli chcete Lumber Pack nebo Farming Pack. Prostě z nějakých packů si vždycky vybíráte. Tady já si myslím, že bych si měl vybrat asi Lumber Pack, protože tady máme nějaký stromy, takže to je celkem fajn. Mohli bychom si tady teda dát nějaký místečka, kde teda budeme jakoby těžit stromy. Takže to dáme třeba sem, takže máme plus 14 a já v podstatě už teďko mám dokončený skóre. Tím, že jsme dodělali to skóre, tak se nám odemkne další pack, to jsem vám zapomněl říct. My to skóre se nám furt sčítá a dává se nám to sem a až se tohleto celý naplní, tak dostaneme právě ten další ostrov, takže asi tak. No, dobře, takže ještě tady sem dáme tuhletu věcičku, tady je ten sawmill, tady máme plus 18, takže to dáme sem. A paráda, vybereme si další pack, může mít farming nebo brewing pack, dáme si farming pack, kde tady můžeme teda dát nějaký farmy, rovno to tady teda, počkej, já si tady dám spíš asi nejdřív ten mill, ten bychom si možná mohli dát sem, farmy si dáme někde kolem toho, takže plus 8, plus 10, plus 7, plus 12 je tady, takže to dáme spíš sem. Máme tady další lumberjack, takže ten bychom si mohli dát kam, hele, tady máme plus 9, takže to dáme sem. Nice. A sawmill další, takže 9, 2, 5, kam to hodíme, plus 14, yes, dáme to sem. Další, city pack nebo brewing pack, dáme si city pack, městečko si můžeme postavit někde na pláži schválně, city center 12, 22, tady máme 22 nahoře, takže to je docela jako lepší, kdyby se to dali nahoru, ale já to dám spíš tady dolů. A dáme sem nějaký teda baráčky, takže dáme to takhle kolem toho. Co nejblíž, tak je to nejlepší většinou, co jsem tak si zkoušel. Takže to dáme takhle kolem toho a ještě tady bylo něco plus 2, 2, to ne, 2, 2, 9, takže to dáme sem, plus 10, paráda, good. Vybereme si teďko šamana, protože šaman je takový divný, ale prostě, jak to říct, uvidíte za chviličku. Šamana dáme tady do tohohle místa, je to prostě jako ten, takový to odlehlý místo jednoduše, prostě, takže OK. City center, dáme si tady znova nový nějaký centrum, dostali jsme zase znova tady ten pack, že jo? Plus 7 nebo plus 9, dáme si plus 9, koukám, že už můžeme mít další ostrov, takže paráda. Už si to tady jenom rozdáme. A jdeme na další ostrůvek. Stark Expedition, let's go! Takže jdeme na další ostrov. To skoro, co jsme tam získali, se nám přičte k tomu, co budeme dostávat teďko. Takže jaký bude mít ostrůvek? Wow! Tak tenhle ten se mi sakramentsky líbí. Ten vypadá hodně dobře. Dokonce tady máme nějaký horniny, takže to vypadá dobře. A je hodně velký. Což se mně líbí. Když je potom ten ostrůvek hrozně malý, tak je to pěkně na prd. Takže na začátek si vezmeme zase Lumber Pack. Stromu je tady teda jak svině, aby se přiznal, takže to je paráda. Vezmeme si, nebo co si zničíme, počkej, plus 12, 14, 17, já to dám sem, plus 12. Plus 14, pak se to dát kousek vedle, měl bych plus 15, ale nevadí. No,
Sawmill, ten dáme plus 7, takže si moc jako nepomůžem. A když plus 14, to dáme sem. Teďko si tady vezmeme Mason, což je v podstatě jakoby důl, když to tak vezmeme. Ten se dává takhle k tomuhle tomu, nebo na ten kámen, takže to bychom mohli dát třeba sem, aby to bylo takhle na odlehlém prostranství, plus 9 sem, paráda. Tady bychom teda, počkej, plus 15, plus 16, no tak nic. To bychom mohli dát, plus 13, paráda. Dáme to plus 14 a... Kam to strčíme, počkej, tady byla nějaká 14, tady máme 14, paráda. Tak, já jsem rád, že máme jako skoro už do chvíličku zase další pack, ty krásy, jako docela se mi teďko daří, jsem hrozně rád. City pack, uděláme si tady teda menší městečko. To si uděláme teda plus 20, 7, 12, 13 a 9. A ještě dáme tady, že plus 10. Paráda! Wow! Já už mám plus 2 packy, ty kráso, co se sakra se mnou děje, nějak mi to dej. Farming pack a rovnou si vezmeme i šamana. Tak, šamana si rovnou dáme sem, plus 33. Pak bychom dalšího šamana možná mohli dát sem, to by mohlo být fajn. Další město si dáme třeba tady, plus 7, 9, 2 a 10. Ještě tady máme nějakou věc, 3, ok. Máme rovnou i mil, takže to rovnou se můžeme teda hodit. Plus 16, 19, 19 to hodíme sem. Farmu hodíme k tomu rovnou, 10 a 12. A sawmill to hodíme... Kam bychom to mohli hodit? 14, paráda. Dobrý, Fisher. OK, to je v podstatě to, že můžeme tady mít jakoby... Jak to říct? Můžeme chytat ryby, takže to hodíme sem asi nejspíš. Ha, plus 14. Možná to bude lepší to dát sem. Plus 21. Dobrý, tak to dáme sem. Máme tady další Mason, tak to si hodíme teda... sem. Další farmu, tu bychom mohli hodit buď sem, dej mám přijít, dej 15, 15. 10 a kam hodíme tohleto, ty kráso? Počkej. Plus 3 a ten baráček, hele, dáme plus 10, dobrý. Další dva peky, to si nějak země legraci. Fontánu, tak tu jsem ještě neměl. A my už vlastně můžeme mít další ten ostrov, takže dáme někam fontánu. Plus 20 a rovnou můžeme jít na další ostrov. Myslím si, že, nebo ještě ne, víte co, já tady dám vše ty věci, co jsme si tady nakoupili, jo, takže až máme z toho ještě nějaký bonusový body. Takže kam to placenem, plus 6, plus 2, 9, 10, paráda. Máme možnost mít další pack a jdeme dál. Start expedition, let's go, jdeme dál. Fuh, ok. Jako docela se mi daří, mě by teďko zajímalo, jaký mám, jaký mám score, hej, budu mít za chvilku 910, možná bychom mohli dát i dneska nějaký ten rekord, uvidím, ale tyjo, tak tohle ten ledový svět jsem teda ještě neměl. To bude vypadat zajímavě, ty kráso. Takže začneme tím, že bychom si tady, hele, dáme Brickyard, to je v podstatě novinka. To je jakoby místo, kde můžeme právě mít, kde můžeme dolovat, víte co. Podle mě, ne, že budeme dělat ty, budeme dělat, ježišmarja, jak se tomu říká, hej, cihly. To je ono, to, co jsem chtěl říct, ale já si myslím, že to má nějakou spojitost s tímhletím, no nevadí, takže počkej, kam to teda dáme, Brickyard bychom mohli dát teda, třeba sem, hlavně to nesmím dát plus k sobě, že jo, takže to je pěkně na prd. Dáme to sem, dáme to na ty ostrůvky takhle, hele, co pěkně krásně vejde, což je paráda. Máme další další pack, takže dáme si Lumberpack, máme tady docela dost těch stromů, takže bychom to právě mohli k tomu využít, takže super, hele, dáme to tady rovnou 19, dáme to, nebo se to dáme potom ten další asi spíš, tady dáme plus 6, plus 14, ok, kam bychom to mohli placenout dál, plus 8, dobré. Další bychom mohli strčit kam?
Počkej, kam bychom mohli dát další, krásně, no to je pěkně na prd. Tak dáme sem, plus 14 a plus 7, dobrý. Sawmill si rovnou strčíme teda asi plus 21 sem, tak dobré. Tak, šamana, toho bychom mohli dát, to abych se přiznal, tak šamana vůbec nevím kam dáme. Máme jedině tady plus 10, což je teda pěkně na prd, plus 5. Tady všude jenom plus 5, protože tady nemáme takový ty serepetičky, které právě jsou k tomu šamanovi. To je pěkně na prd, takže to dáme takhle na ty odlehlý místa asi sem a sem. Prostě aspoň těch 5, že jo, navíc. Pak tady máme zase další sawmill, který bychom mohli dát teda buď sem. Ještě sem hodíme další lumberjack, hej. Plus 4, anebo to hodíme plus 10, ok, plus... Je ta desítka, tam byla desítka, máme tady. Sawmill si hodíme sem, plus 14 a plus 7, dobré. Tak, co ještě vezmeme? Brewery, to bychom mohli, máme další šamany, boha, tři šamany. Palírnu, tu dáme kam? Palírna, tu dáme sem nahoru, proč ne? Kam dáme dál palírnu, ty kráso, no, to vypadá... Hodně zajímavé, kam to dáme 7. Šamana si dáme. To je plus 5, tak šamana si dáme sem nahoru. Sem ho dáme. Další pek se nám odemknul, paráda. Ještě si můžeme dát šamana sem. A sawmill ještě hodíme. No, kam ho dáme, ty krása? Plus 5, plus 9, plus 14, paráda. Tak, City Pack, mohli bychom udělat nějaký městečko, takže hodíme to sem, plus 15, rovno tady dáme, nasázíme tady nějaký baráčky. Koukám, že tady ten ostrov docela hrozně pomalu roste, když se to kouknete sem, a je to tady. Já jsem se na to nekoukal. Game over, lidi, game over, score best, vidím teda, že evidentně mám aspoň rekord sám pro sebe, 1138 rank. No, jsem docela jako daleko, abych se přiznal. Ani se nebudu koukat na ty nejlepší. Nicméně lidi, jo, o tom tahle ta hra je. Takhle to nám to teda takhle skončilo, což je teda celkem škoda. Ale tak nevadí, já myslím, že to by možná i stačilo z tohoto videjka, ukázal jsem vám princip té hry. Jde o to prostě vydržet a stavit to přesně tak, jak by to mělo být. Bohužel tenhle ten ostrůvek, která nebyl moc dobrý na to stavění, no. Ho, co se dá dělat. Nevadí. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, třeba zítra, pozítří uvidíme a zatím jo, mějte se, čus.